Svatý Otče Mikuláši, pravoslavné cirkvi naši, pomáhej. Dnes máme sviatok svätého Mikuláša podľa starého kalendára, preto je to rozdiel 13 dní. A dnes, 19. prosince, slavíme svätého Mikuláša. Na farných hromaždení, tam, kde sa stretávame, sa robia také besídky, kde deti vystupujú a čakajú svätého Mikuláša. I tu v Olomouci pravidelne cvičia, vystupujú a každým rokom človeka to prekvapí, je milo dojatý, kde vidí deti, ktoré sa naučili, ktoré cvičili len preto, aby povedali svoju básničku, pesničku, aby vystúpili, aby urobili tú radosť nielen sami sebe, ale celému našemu spoločenstvu. Děti, které dnes zpívali na tom koncertě, jsou žáky nedělní školy Omofor. Nedělní škola Omofor funguje už skoro rok při chrámě svatého Gorozda v Olomouci. Chodí tady asi 20 dětí a velmi mají to rádi. A návštěvníci svou, kterou zasadila pravice tvá. V cirkevnej obci v Olomouci je výnimočné to, že deti sa zúčastňujú aj spevu počas boskej liturgii. Když zpívají s dospělými na liturgii, tak je to prostě pro ně ohromující, protože oni mají rádi zpívat, cítit se jako dospělé a tak dohromady slavit Boha. Fascinuje mě, s jakým nadšením děti navštěvují hodiny náboženství, protože já si upřímně myslím, že poznat Boha od útlého věku je fakt fajn.